Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho nového Let's Play za Norsku. Na úvod pár věcí si ujasníme. Prvé, no ujasníme, to se ještě neujasníme, ale vysvětlíme. Pojmenování. Ve všech zatím sériích jsme pojmenovávali a upřímně řečeno mi to trošku komplikovalo hraní. Z hlediska jedné docela podstatné mechaniky té hry a tou je spojování jednotek, kdy máme armádu, já se jenom tady asi posunu. No samozřejmě, že se tam tady kousíček milimetr, nevadí. Kdy máme takhle poničenou armádu a než abychom třeba čekali, zvlášť třeba u armád, který mají levné jednotky a spíš záleží na počtu než na kvalitě, tak by se armáda pospojovala, doverbovali nový a nazdar. To neustálé pojmenovávání, obměňování a koukání, kdo se s kým spojí a jestli se můžu spojit a tady teď mám plnou armádu pojmenovaných, nemůžu spojovat, protože by bych musel zase někoho vyhodit, že jo, vyřadit, což nejde zase, že jo. Nemůžu někomu říct, ale tak smůla, no, tak tebe teďka vyhodíme, protože jsem to potřeboval spojit. Tak přemýšlím upřímně o tom, že tuhle sérii vůbec pojmenovávat nebudeme. A zatím ještě úplně nejsem rozhodnutý, ale je to dost pravděpodobný, protože po těch, kolika? Zelenokošci, bestie, elfové říše a chvilko Breton je 5 sérií, zhruba 4,5. Bych si to užil i s tím spojováním jednotek, aniž bych tady musel mít blok plný pojmenování, koho je potřeba, koho jsem zapomněl, koho jsem spojil a musím ho pojmenovat příště. Takže asi takhle. Druhá věc, ke kterých jste se hodně vyjadřovali, je ta, že... Počkejte, já si tady dám bonus. Oni to tady je trošku jinak, jo? Oni jsou tady zase, klasika. Tady máme bonusy pro armádu a tady máme bonusy pro hrdinu, že jo? A tady klasicky na strategickou mapu. Když jsem si to tak hrál a koukal jsem na to, tak jsem viděl, že tady jsou... docela, že třeba za říši nebo za elfy nebo za podobné jednotky tady máme taky ty bonusy pro ty základní jednotky, jo, pro pěchotu a pro střelce a bla bla bla. Tady jsou, tady je bonus proti velkému cíli. Tady je pro šampiony, což je taková elitnější už jednotka, pro berserkry. A tady je teda marodérské lovce a ta jednotka se mi moc nelíbí, takže zase je pro mě jako nezajímavý. A pak jsem si uvědomil, že on vlastně, oni to vlastně mají v té technologii, že když se podíváme na technologie, tak tady ty obyčejné jednotky plus 10% síla zbraní pro všechny marodérské jednotky, plus 5 zbroj pro všechny pěchotní jednotky, plus 10 munice a všechny taky ty klasické věci, které jsou u hrdiny u jiných frakcí, tak jsou tady v technologiích, takže oni to tak jakože prohodili a tady u těch jeho schopností se spíše najdeme nějaké jako specializovanější bonusy pro nějaké buď to lepší jednotky nebo jednotky lepší už. Nebo prostě takový tady proti velkému cíli bonus. Já mám rád tohle z toho zcestovalýho. Ta rychlost pohybu po té strategické mapě je docela zásadní. A přemýšlím si vylepšit hrdinu jako takovýho. On má zdraví, ale až tady, tak to nic. Přemýšlím, jestli vylepšíme armádu, protože ta armáda tak nějak jako pokulhává a teď právě koukám, co je tady na vylepšení, protože velikost aury plus 40%, jediný, co nám ta aura v podstatě teďka přidává, je tak nějak jako velení. A ty lovce, ty dám až nakonec, protože ty se mi úplně nelíbí, mně se víc líbí ty s těma oštěpama. A já mám berserkry, že jo? Berserkry a můžu já verbovat, já se ani nemůžu podívat na proslulý jednotky. Přesto tam není, ale není to třeba šedivý, abych se aspoň mohl podívat na ty jednotky. Šampioni jsou až tady, no jasně, ta nejelitnější pěchotní jednotka, kterou mají.
přitom je to jenom level 3 budova, že? To ukazuje na tu jakoby lehce slabost těch pěchotních jednotek. Oni jsou hodně, si myslím, závislí na těch elitních jednotkách typu norskanský obr a mamut a vajvrny a mantikory a takovýhle ty elitnější jednotky. Tohle co spíš tak nějak jako tu armádu doplňuje, tvoří takový to jádro, tu konstrukci hlavní a pak to máte doplněný od tyhle ty nestvůry. Takže já bych to viděl na ty berserkři se mi strašně líbily v boji, jak bojovali. Takže já asi vylepším útok zblízka. Tak, dobrý. Pojďme si popovídat o tom, co, k čemu jste se hodně vyjadřovali, a to, že když jsem tady dobojoval s tím Joudou, tak ta hra, no sakra, ta hra mi to řekla, že prostě oni už nechtějí bojovat, že jo, a je jasný, že prostě když tady mám zelený mír a dáme s nima mír, tak to vezmou a ticho. A on mi to sám říkal, ten dědek s Havranem, že v podstatě se prostě k nám přidají, že jo. Můj problém s tím je takovej, že ta hra vám prostě říká, že to člověk musí udělat, nebo vy prostě si myslíte, že to člověk musí udělat. A respektive ono je to asi jako samozřejmě nejlepší řešení v té situaci, že jo? Protože bez boje získáte velký území, nebo prostě další dvě nebo tři vlastně osady. A mě ale strašně vadí v rámci téhle Total War série, protože u předchozích, já osobně, co jsem hrál Total War série, tak jsem si to vždycky hrál tak nějak jako po svým. A vždycky to šlo, vždycky tam nebyl problém. Tahle Total War série, nebo ten Warhammer, prostě člověka občas se mi zdá tlačí na to, hraj to takhle, musíš to hrát takhle, a jinak je to jako špatně, jo? Jinak prostě to nebude tak dobrý. Musíš to hrát takhle, takhle je to nejlepší. Musíš teďka zabrat tohle, teďka zabrat tamto, musíš se spojit teďka s těmahle a vytvořit alianci s tamtěma. A když to neuděláš, tak třeba buď to prohraješ, anebo to budeš mít sakra těžký. Ta hra byla vždycky o tom, já to mimochodem přijmu, protože to bych si z těch komentářů asi do budoucna zbláznil. Ale, no samozřejmě, že jo. Prostě. A ta hra byla vždycky o tom, jako dělejte si, co chcete. Chcete hrát za Mongoly a zabrat Vatikán? Není problém. Chcete hrát za Egypťany a dojet až do Londýna? Není problém. Chci s Norskou bojovat tady místo toho zabírání? Už to je trošku problém. A nevím úplně, jestli to je mentalita jenom té hry, nebo mentalita současných hráčů, ale přijde mi, že je to tak jako půl na půl. Že prostě lidi se tak strašně navykli na nějaký lineární hry a jakmile člověk dělá něco nelineárně, něco jako jak by v úvozovkách neměl, tak je to problém. No, tady spíš tady hraje roli ještě jedna věc, že tenhle začátek u té Norsky je. Mám z toho pocit, jako kdyby to byla jejich osobní kampaň, něco jak za elfy, něco jak za bestie. Tam bych to chápal. Tam bych s tím neměl takový problém, ok? To je jejich speciální kampaň, má to nějaký pozadí, má to nějaký příběh, že jo? Nějaký tady spojování kmenů, bla, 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 bla. V pohodě. Ale tohle není ten případ, tohle je velká kampaň. A tam by mě to nějak žádným způsobem nemělo cpát, hnát a jakkoliv omezovat. Abych musel dělat něco, a pokud to neudělám, tak mě tady Felman Ingerson bude. A mimochodem, kde se vzal vůbec? Já když jsem to hrál předtím, tak žádný Felman Ingerson tady nebyl. Nic, jdeme verbovat. To je
to je všechno k mýmu rantu, už se k tomu nebudu vracet. To je nadlouho a myslím, že stejně většinu z vás to ani nezajímá. Což je škoda teda na upřímně na jednu stranu, mělo by vás to zajímat, jakým směrem se dnes současné hry vyvíjejí. Ale hold, je to jak to je. Já nevím, prostě mě... Vadějte len ty... Jaká je prostě výhoda těch lovců? Co tam za výhodu? Průrazný střelivo, OK. To je všechno. Jsou levnější, ne, drobátko. Nepatrně. Nevím. A... Budu já chtít ještě nějaký oštěpaře? Budeme mohl spojit. Jsme mohli spojit, ale oni se poměrně rychle tady léčej teda. Když zdá se mi to, nebo to je úplně takový jakože... nesouměrný, že tyhle si se vyléčí o víc než tihle. Mělo by si to léčit stejně. Berserkry... Pěchotu... Marodéry a ještě kopíníky. Jo. Proč ne? Ne, ještě jednu pěchotu. Tak, uvidíme, co tady ten Fellman. Budeme stavět teďka zdejší... ten můj jakoby... My jsme získali hrdinu, no. Jasně, tohle je jednoduchý, protože máte... Tři sídla, máte sídla, které jsou už vylevlované, že jo. Mají budovy. Ne teda, že bych... No to stavím teďka tady, to tady jako fakt nechci, to se zbourá. Postaví se tam něco jiného. Nebo se to může zbourat tady, ale... Já zase nechci pro jednotky jezdit až... Do Aleluja. Ta provincie je kde? To není moje provincie, to je tahle provincie, to je tady až, nebo až tady hranice. No, to nemá smysl, to se zbourá. Jasně, můžete to zabrat, můžete mít takhle tyhle ty jednotky, co to dělá. 200, z nájezdu plenění sídel, ok, to se staví hnedka. Tři kola, jaj. Jo, v tom sněmu, no, tam tady budeme muset stavit kovárny a takovýhle ty srandy. Kovárny, budeme tady muset stavět. Tohle ani ne. I když to možná jo, to je ten sněm, ten bude potřebovat možná nějakou obranu. Tam se bude, ale tohle, co to tady chci postavit. Nestavím to tady už? Ne, to jsem stavil u sebe, jak jsem hrál. Jasně. Dobrý, to tady postavíme. Nějakýho šamana. Chci šamana. Dobrý. Jo, takže ta výhoda samozřejmě toho diplomatického vítězství tady je zjevná úplně, to je jako samozřejmě. Teď o to přijdu asi brzo. My nevyhrajeme teda proti... Ani náhodou, on má 18 regimentů, my máme 14, já potřebuji ještě verbovat a hlavně Wulfric. Wulfric není vůbec... To jsou oštěpaři zase, nebo co to je? Střelivo, samozřejmě jsou to oštěpaři. Předsunutý postavení. Že bychom si dali dvě jízdní jednotky. Ty se budou docela hodit, kolik mají dostřel? 75. Člověk by řekl, že z toho koně, díky tomu, že jako jsou rozjetí, to hodí třeba dál a... Ono jako asi evidentně ne, hele. Tak nic. kolik máme peněz? Dva regimenty a jeden regiment tělen z těch joudů. Čekáme. Je tohle to je šlechtic, že jo? No, tak s tím se nikam nedostaneme. Zůstal na hranici, to je zvláštní. Můžu se s Kaligama? Asi nemůžu, co? My máme docela blbej vztah. Uzavřít mír. Evidentně ne. Když to teda máme brát diplomaticky.
Dohoda. Výborně. Že bychom obchodovali. Ne, obchodovat nechce. No, jako, to se mu nelíbí. Co tenhle kmen? To byl on. Vargové. Ještě nejsou přesvědčení úplně. Kolik mají? Minus 20? To je taky zvláštní, jak... ten postoj je strašně relativní u všech frakcí, že jsem očekával, že bude tak nějak jako mít že stejné hodnoty u těch frakcí budou umožňovat stejné věci. To znamená, budu mít postoj 100, budu moct uzavřít konfederaci. Budu mít postoj tolik, budu moct udělat tohle. Bla, bla, bla. Ano, jasně. Automatické řešení, to nemá cenu bojovat tohle. Nijak zvlášť jsme neporanili, to je škoda. 84 ztratili. On to jenom vyplenil. V ruborohu. Já, to jsou bestie, myslím, že ne. A dělá na mě nájezd, Parchant. No, já na něj nezautočím stejně za jedno kolo. A on stejně ty jednotky, on nedoplní, on není v postavení a je na cizím území, takže by je nedoplnil, ale... Teď na to koukám. Jako 9 regimentů oštěpařů? OK. OK? Tak vlastně, hele, úplně nebude dobrý. No tvoje challenge, a co moje challenge? Musíme ještě počkat na Wulfrika jedno kolo stejně. No co proti oštěpařům? Něco se štítama, že? Jediný se štítama jsou tady tyhle. Zbroj mají všichni stejnou, akorát... Zbroj mají všichni úplně stejně na prd. A je to 15 zbroje, je snad jedno z nejnižších čísel, ne? Dva regimenty a jeden. Bude zase dělat nájezd, ne? Oni vždycky dělají dva. A nebo bude už jenom plenit. Nebo nájezdovat. Všem nájezduje. Je zajímavý, že trpajzlici, když jsem hrál za říši, ty jako ty dělali nájezdy jo, jeden za druhým. Udělali nájezd, plenění. Vyplenili město, příští kolo znova. Říkám ty malé, už nechte bejt, trpajzlici. Už nechte nepokoji. Okej. Okay. Já jsem mohl jít do diplomacie, ještě se podívat na ty frakce, jestli náhodou. Minimálně jedna si určitě si řekla, že by mohla teda, ale on to můžeme zabrat, ten sněm. To vezmeme tohle joudu. Jasně. A vozata je kavaléry, pročineme střelecké jednotky munice. Zranění střelbou, OK. My jej pravděpodobně nedožijeme. Pravděpodobně ne. Tu diplomaci jsem se chtěl podívat. Uvidíme. No tady se to... Počkej, tady ještě. Tady ještě jeden kmen, ale ty s náma moc nekamaráděj. To nejsou. Ještě ne. Ještě prej ne. A k nic. Hoši se rádi nechají přemlouvat. Což o to, kdybych tam přihodil nějakou stovečku, tak oni by se asi nechali, ale... Úplně se mi hele nechce. A teď už jdeme na cizí území. A oni jsou ve skrytém... Ne, oni jsou v pevnosti osudu. To je jediný jejich sídlo? Když dobijeme pevnost osudu, tak jsme vyhráli. Problém je, že oni tam mají dalších 7 regimentů. My jsme už na jejich území, že jo? Jo.
No tím pádem asi můžeme provokovat, ne? Můžeme provokovat. Uvidíme, jestli ho vyprovokujeme. Předpokládám, že asi ne. Tak jeď, ale co tady? Peníze bych si asi teďka nechal chvilku. Úplně nepotřebuju tady. Vrací se tady. Až tady mají normální jízdu. On nepůjde ven, on tam bude zalezlej, parchant. Prosto jasný, ale... No, jasný. Uvidíme, jak se mu to bude líbit po pár kolech. Mám já dosah na něj? Já na něj nemám dosah, co? Ne, škoda. Jsem to měl udělat trošku dál, až tady někde, abych měl přímo dosah. Otázka, jestli má cenu tam teďka lézt s tímhle, s tím a zabírat to. Mimochodem docela se mi líbí ta hudba. Ty smyčce jsou docela zajímavý. Tohle se si ale upgradeu. Dobře, on mi to zase... On mi to zrušil, ten parchant, vlastně. Ajajajaj, ty. Přišel o jeden regiment, what the fuck? On přišel, on měl 18. Má 17 a tady přibyl jeden. What the fuck? To jako může počítač dávat regimenty z armády do osady? Do pevnosti? Aha. Spíš upgradeoval nějakou obranu tam, ale jak to, že mu zmizel? Protože neměl žádný, jako, že by mohl spojovat, aby jakoby dva spojil a tím pádem o jeden přišel. To tam neměl takový ztráty. Navíc to už asi doplnil dávno stejně. Takže jedině, jako, že by vyhodil regiment. What the hell? Bude jak za bestie, že budeme čekat, až vyleze z toho, vyleze ze skrýče a on stejně nevyleze. Je problém, že mě se totiž nechce útočit, jo. Mně se nechce útočit z důvodu... Myslíte, že jakože léčka by pomohla? To bude... On se nedá do... Nedá, no samozřejmě. To je... Náčelník. Náčelník bude... Šlechtic. No jasně, náčelník je šlechtic. Kdy to bude mít dostavený ty šamany? Já chci šamany už. Jo, nebude nikdy, protože nám to zrušil. Fuck! Je tak blbej, že vyjede, nebo není tak blbej? Je tak blbej, že si zrušil jeden regiment. Prosím, vyjeď. Nevyjede. Oh, šťastné obyvatelstvo. Krása. Hele, víte co? My to zabereme. Za 2500 to je docela drahý. Má to cenu zabírat teďka? Když máme tak nízký příjmy. Úplně hele, asi jako ne. Za 2500. Mně se nechce útočit z jednoho prostého důvodu, protože tady je 9. 9? 9 regimentů oštěpařů, 1 regiment lovců, šampioni, obouruční zbraně a ledoví trolové. Jo. Z toho důvodu se mi prostě úplně ne, jako chce zrovna útočit na tu jeho osadu. Já s ním potřebuji bojovat na otevřeném poli, prostě někde, nebo
jezeře ledovým, nebo prostě někde jinde než v pevnosti osudu. Takže to by, co? To by nedopadlo dobře. Zlepšou se vztahy? Zlepšou. Ale, už chcete obchodovat? Fuck. A nejhorší je, že já na ní teďka nevidím, co dělá. Nic nedělá. Ach jo. Ale když pojedeme pryč, tak třeba zase vyjede. Třeba si zase bude myslet, že nám může vyplenit růst. Plení sídel. Potřebuji já teďka tyhle ty ekonomické věci na strategické mapě. Verbování jednotek, to je pozdě, příjmy z plenění sídel, no to se bude hodit samozřejmě, ale ne teď, příjmy z plenění sídel, ztráty, doplňování, růst je zajímavý, ale stejně nemám tolik peněz, abych to nějak ospravedlnil, bych potřeboval, já potřebuji získat převahu, protože máme vyrovnaný armády a potřebuji získat převahu nad jeho armádou. V případě bych mohl se vrátit s tím druhým joudou, naverbovat nějakou menší armádu a jít ho dobít se spojenýma armádama, ale on má totiž prostě tam kvalitnější jednotky, takže bych musel mít značnou převahu, což já teďka, vzhledem k tomu, že jsem 400 plusů, tak pojmu ještě 4 další regimenty, což úplně jako nebude stačit. Což je koj, úplně dobrý, ale... Šampiony nemám, takže mi to k ničemu, kopíníky mám a on má velký, bude mít jenom ty troly. Budu se podpořit trošku tohodle. Wulfrika. Odemkneme tohle. A... Zimní zub mi vyhlásil válku, jo. Proč máme válku s Bretonií? Že my na ně děláme nájezdy vždycky jednou za čas. Sedneme na dračí lodě a vyplníme Bretonie. Okay. Ne, oni prostě nechtějí vyjet. Oni prostě nechtějí vyjet. A no, diplomatické řešení vztahů tady s, jak se jmenují ten parchanti, s Vargama a s Hellspire bude docela nadlouho. Ty vztahy se zlepšují teda fakt úžasně rychle. Myslím, že brutální síla bude asi nejlepší v tomhle případě. Co je horší, je, že se nám zhoršují vztahy. Trolley Fjord. Zátoka ledových kery asi nejvíc v bezpečí. Tam možná se to vyplatí asi nejvíc. Upgradeovat. Tady je cesta asi nějaká, že jo? Veřejný pořádek plus 2 v provincii, no to bude minus 1. Plus 30 v příjmy, jo. To je příjem, hele, to je krásný. jo, proč ne? Jsme v tak jako blbý situaci. On teďka nevytáhne, no. Ne, on tam bude sedět až do aleluja, prostě. Počítač. Prostě ví o tom, že tady je armáda.
tam bude sedět a čekat. Bude sedět a čekat a nic nedělat. A my se můžeme, co? My se můžeme po tento... To se vůbec nezlepšuje ty vztahy, ale vůbec. Je to přestane za chvilku trošku bavit a normálně na něj zautočím a bude šluz. OK. Na jak dlouho to je? 10 kol? Chieftain of the tribe. Enslave the southerners. Understood. Jo, nemám peníze. Okej, nevadí. 760... Jo, počkej, to jsou berserkři, ty jsem nechtěl. Tyhle jsem chtěl, pěchotu. Normální. Dvě kola verbova. Můžu já ho oblíhat, když nemá hradby? Nemůžu, co? To dává smysl trošku. Jak napadlo, že bych ho mohl oblíhat. Udělat mu ztráty poloviční, ale... To zřejmě bez hradeb není moc možný. Kapacita místního verbování. To je jak na zavolanou. Jako na zavolanou. Máme na tři regimenty. No stejně máme jenom na tři regimenty, tak je to k ničemu. Ach jo. Tak. To je druhý kolo, když budeme verbovat třetí kolo, čtvrtý kolo, pátý kolo, možná šestý kolo, to zvládnem. Rival power comes to Pali, demanding a change in your mutual relations. Consider their offer carefully. To se hodí. Díky, kámo. My zhorší vztah s ostatníma klanama, ne? O co? Jo. Útok zblízka nebo obrana zblízka? Zbraně krve. Zhoršilo mi to vztahy? Ne, tady koukám, diplomacie taky nebude zrovna jejich nejsilnější stránkou. No, a že bych naverboval ještě další tři regimenty. Jo, další tři. Přemýšlím, jestli ty marodéry jezdecký. Ono to je naprd, protože jeho polovina armády je tvořená oštěpaři, kteří mají větší dostřel než tíhlensti. A jich víc než těhle z těch, takže než já se dostanu na dosah, tak stejně pochcípaj, protože... Počkej. Ne, ono se to upgradeovalo, dobrý. Už jsem myslel, že oštěpaři mají 15, 20 zbroje a všichni ostatní mají 15. Ha! Ještě dáme dva regimenty a dáme dva tyhle ty klasický, tak. Naklady na... Na troly, dobrý, uf. Už jsem si přešel ukažených vlků, norskazských ledových vlků, norskazských... Nemáme zatím ještě... Ještě zatím nemám. Vůdcovství pro všechny marodéry, ano, to se hodí, to potřebuju. To potřebuju, prosím, pěkně. Tak, a plá. Já budu tak nějak jako, jakž takž, já budu v mínusu asi, koukám možná. Chvilku. Ne, chvilku, ale určitě budu v mínusu. Ti divoši, orkové se blíží, ani to, protože 280, nebudu v mínusu. Jo, už jsou naverbovaní všichni, nebudu v mínusu, dobrý. Nic.
nic. Naše není úplně doléčený, cože? Jo, my jsme na cizím území vlastně, aha. Tak nic. Ale já ti zvednu obranu, protože ty ses jako moc nebránil, chlape, při tom boji. Takže to uděláme takhle. Budeme nájezdovat. Tak, kolik ještě kol? 7 kol. Krása. To dneska akorát dorazíme k pevnosti osudu. Oblehneme to. A necháme si bitvu na příště. Náklady na verbování, tak plus 5. Tak to jsme měli docela kliku, halite se. Jo, tady jsou parchanti. Skřípal. Jo, Skřípala známe přece. No, armády nevylepšil. My se už nemůžeme pohybovat, dobrý. Počkej, mám toho šamana už. Nemám toho šamana náhodou. Mám určitě šamana už. Šamane, kde seš? Tady seš. To říkám. Aha. Zase nevím, jaký kov, oheň, smrt. Smrt zní zajímavě. Smrt zní tak pozitivně. Útok zblízka slepý. Tak slepýho nechci zrovna najivit. Samej lepší šaman, tyhle. Samej lepší šaman. Velitelský schopnosti. To zní zajímavé. To si teďka ale nemůžu úplně dovolit, takže to ještě necháme bejt asi. budeme něco upgradeovat. Tohle si to úplně nepotřebuji upgradeovat. Tohle si asi upgradeuju, to vypadá docela schopně a je to levný. Takže tak. Já budu chtít asi trošku útočit ze strany. Tady teda jako... Jsem u toho. Dobrý. Tak. Bude zajímavá bitva. Kolik jich má? 2, 4, 6, 8, 9, 9. 9, 9, jenom 9 teda. A tady má ještě lovce. Dobrý. To bude zajímavá bitva, která proběhne příští díl. A já můžu jenom se modlit a doufat, že z toho vzejdeme vítězně, protože to bude asi zase těžce nerozhodný, nebo... Jo, počkej, já je můžu oblíhat. Proč já měl za to, že můžu obklíčovat a oblíhat jenom, když mají hradby? Nějaký sídla tam nejdou přece v té hře obléhat. Že jo? Něco nejde oblíhat. Co to je? Není to u elfů? Není to u elfů náhodou, že nejdou nějaký sídla? Jsem možná měl spojený s tím. No nic, tak budeme... Tak je obklíčíme, no. Ježišmarja. Ty vole, to je... Zvrat, změna. Měníme všechno jinak. Odvolávám, co jsem nařídil a nařizuji, co jsem odvolal. Budeme obklíčovat a počkáme 6 kol a pak to bude easy peasy. Samozřejmě ta bitva by byla asi hodně zajímavá, ale asi úplně ne v našem zájmu největším a nejlepším. Takže to uděláme takhle, no. Tak já vám teda s dnešní epizodou moc děkuji za pozornost, že jste to vůbec vydrželi dneska ještě asi někteří z vás, doufám. A my se uvidíme zase někdy příště, když si snad třeba zabojujem a něco se stane zajímavého. Nejenom, že tady budu klikat na okýnka a kecat u toho. Tak čau.